hvězdy zasínají. Vesmír je v nebezpečí, zmizely z něj hvězdy. Chce to tým Miminek s velkým talentem, která poletí na planetu Týr zjistit, co se děje. Vítejte na planetě Týr. Teda, vesmír je tak velký. Koukni, planeta. To je planeta Týr. Jde se na to. Juhu! Hui! Konečně. To je výška. Přistání do klubíčka? Ano! Nejlepší astronauti. Svědí mě nos, můžu si sundat skafandr? Ne, nevíme, jestli se zdejší vzduch dá dýchat. Zkusím to první. Ale ne, buď opatrná. To byl vtip. Už si je můžete svléct. Jo. Já si svůj nechám, je mi v něm dobře. Konečně se poškrábu na nose. Iu, krásně růžová obloha. Kde jsou asi zdejší miminka? Pozor, třeba se nechtějí přátelit. Chtějí, tak přece. Ahoj, jsme přátelé. Umíte naši řeč? Juhu, nová miminka. Já jsem Momo, šofér. Rozvážím miminka po celé planetě. Proč mluvíte tak divně? Odkud jste? Jsme z údolí lahviček, z jiné planety. Musíme mluvit s Ailou. Počkejte, vypadáte úplně jako Star Babies. Star Babies? Představím vás, ale teď pojďte za mnou, něco uvidíte. Tohle je naše město. Páni! To jsou moji přátelé a taky Jumpy Monstres. Já jsem Jojo, recepční. Já jsem Nunu, starám se o čisté ulice. Ahoj! Teď vám představím Star Babies. Přichází Star Daisy. Daisy? Já jsem taky Daisy. To není možné. A taky zpíváš? Ano. Sleduji, jaký mám rozsah. La, la, la. Oh, la, la, máš vážně talent. Moc krát děkuju, misu. Teda, to je něco. Ahoj. Princezno Ailo, máme návštěvu. Vítejte na planetě Týr. Mimochodem, Koni, uděláš mi tvůj koláček s jehodovou dření. Jak to ale víš? Vím o vašich talentech. Aila je dost podobná Elodie. To je pravda. Na naší planetě se stalo něco hrozného. Zmizely nám hvězdy. A Jumpy Monster si hráli v naší řídící věže a vypnuli je. Ale už je to zase v pořádku. Je čas, musíme jít. Proč? Děje se snad něco? Hned uvidíte. Tohle je řídící věž, odkud vidíme celou oblohu. V 9 hodin začíná všude noc a my rozsvěcíme hvězdy. If you wish upon a star one day, all your dreams will come to life. If you just look up, they will be your guide. Here at Planet Tear, our mission is to light up every single star. And when you look up, it will always shine. Let's light up the stars high up in the sky. The whole universe will be shining bright. Your whole mission is to protect your dreams. Takže vy tu rozsvěcíte hvězdy každou noc? Mhm. No, víš, pro nás jsou hvězdy moc důležité. Bez nich nepoznáme, kdy jít spát, nebo kdy si něco přát. Nevěděli jsme, že je máte tak rádi. Star Magic Tears! Páni, nová hvězda! To ještě nic není. Chcete vidět zbytek planety? Ano! Zvládli to. Já věděla, že to dokážou. A jejich talent nejvíc zazářil v týmu.